Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 3, cvičení 4, přečteme si zadání. Příklady vypočítejte, výsledky příkladů, které jsou větší než 31, vybarvěte žlutě. Výsledky příkladů, které jsou menší než 31, vybarvěte oranžově. Huh. Hodně zadání, takže se pustíme zrovna do počítání. Ha, příklad z první třídy 4, minus 3 rovná se 1. Proč tady je? No, kvůli tomu, aby nám tady pomohla, protože tady je také 4, minus 3. Takže to je také 1, jenže tady jsou dvě desítky předtím. Takže to bude 21. 34 minus 3 rovná se 31. 9 minus 2 rovná se 7. A 29 minus 2 rovná se 27. 39 minus 2 rovná se 37. Ve třetím, jenom výsledky říkejte. 4. Kdo je rychlejší? 24. 34. Tak, pro ukázku stačilo a teďka to vybarvování. Větší než 31 žlutě, menší než 31 oranžově. Tak se do toho pustíme, snad nám to půjde. Tak nejdřív tu žlutou barvu. A větší než 31, to by mohlo být 37 a 34. A tady nic, nevidím 31. Ne, to by bylo stejně, to by bylo špatně. Tak a teďka tu oranžovou, menší než 31. No tak to je samozřejmě jednička, sedmička, čtyřka, i 21, 27 také, 24 také. Tak já si myslím, že bych to mohl nechat zkontrolovat, tuto část. Ano, je to fajn. Takže vy to dopočítejte, udělejte celé cvičení. Pokud si budete chtět ještě ve třídě něco procvičit, otevřete si tato cvičení. Takže hodně zdaru práci.